Tak pane trenére, možná prvně netradiční otázka. Neviděl jsem vás v brýlích až teďka poprvé. Nosíte brýle pravidelně? Jak kdy. Jdu buď v čočkách nebo v brýlích. Jako, jo, takže záleží, jak se vyspím. No. Dneska jste si vzal tedy brýle. Viděl jste zápas s Vyškovem, který jste se hráli s výsledkem 5-4. Jasné, jednalo se o modelové utkání, přípravný zápas. Přesto, co jste z toho utkání poznal? Tak poznal jsem to, co jsem si myslel už předtím, jo, že největší problém, co nás zatím bude srázet, bude v sehranosti celé obranné čtverky plus jako s golmanem. Jo, to, a dneska se to potvrdilo, protože Vyškov patří vlastně k lídrům třetí ligy, takže nás prověřili, takže výborné vlastně po naučení pro mě, jo, kde se zaměřit a kde ne. Zase z obrácené strany, co bylo dobrý, že jsme, vlastně ještě jsme ten pres ani pořádně neskoušeli, jenom asi jednou, dvakrát jsme si to zkoušeli. A kluci jsou schopni to zahrát. Samozřejmě je tam ještě plno chyb, jo, měli jsme tady některý hráče na zkoušku, kteří ještě třeba nevěděli, jak tam mají, ale ti, co vlastně to zahráli dobře, tak jsme i z toho dávali góly. Takže na tomhle se budeme zaměřovat, no a musíme vylepšovat to, co bylo špatné. To je ta obrana. Ale to už jsem si všiml toho hned v prvním týdnu, minulém týdnu, kdy jsme dělali ty testy a hráli ten přátelák. Vy jste hráli s Přerovem, který hry je, jestli se nepletu, kolem 4., 5. místa v divizi nebo z jedné z divizí. Teď jste hráli, řekněme, s jedním z lídrů Moravskoslezské fotbalové ligy. Dají se porovnat třeba oba ty zápasy, anebo to vůbec tak neuděláte? Tak porovnávat, jako samozřejmě Vyškov byl lepší, že jo, hrát Přerov třeba v druhé půlce dal víc šanci třeba mladším hráčům, jo, takže my jsme taky dneska to taky popřehazovali, zase půlka, jo, druhá půlka byla hodně mladší, já jsem chtěl vidět, jak si v tom kluci povedou a nejde mi vlastně o výsledek celého toho mužstva, co hráli tu půlku, ale spíš tam hledám vždycky jednotlivce, kteří jsou schopni nějak zapadat. Zatím jsem si chtěl vyzkoušet nějaké varianty, ještě nebyli, jsme je schopni dávat, protože tady máme na test hráče z Portugalska a z Holandska a plus někteří hráči museli hrát na jiných pozicích. Jo, takže měli to i těžký, že vlastně nehráli na své pozici a třeba ten výkon nebyl takový, jak oni sami třeba by chtěli. Mě to třeba nevadí, protože vím, že prostě se s tím musí nějak poprat. Přesto, že se jedná o přípravné zápasy, tak v tom prvním zápase se vstřelili 5 branek, dnes 4 branky, tak i z tohohle pohledu může být nějaká naděje do budoucna? Já nedokážu říct, jak to bývávalo předtím, jo, ale rozhodně než hrát na 1-0, 2-1, budeme chtít hrát třeba 4-2 vyhrát. Prostě když budeme chtít hrát tenhle systém hry, tak i góly budeme dávat, i góly prostě budeme dostávat, to k tomu patří. Jo, a teď jde o to právě, že máme čas na tom zapracovat, právě zlepšit tu obranou fázi a nejenom té obrané čtyřky, ale vlastně celého mužstva. Jo, vlastně při tom pressingu, když jeden hráč vypadne, co třeba některý hráč dneska na skulku, co byl, to vypadá, tak vlastně dostane do tlaku všech 11 hráčů úplně zbytečně, nebo ten zbytek hráčů se musí úplně zbytečně vracet. Jo? Takže uvidíme, jak se nám to podaří a kdo to bude rychleji plnit, tak ten potom prostě bude hrát. No. Zeptám se, trénoval jste předtím hodně mládež, samozřejmě pak i jako hrající trenér muže. Je trošku jiný přístup k tomu, když něco, řekněme, v uvozovkách vyčítáte mládežníkovi a nebo dospělému fotbalistovi? Tak samozřejmě rozdíl tam je, ale já jsem hlavně víc trénoval zatím chlapy, než jako dorost. Jo, to jsem byl teďka, a když jsem byl v Rakousku, tak jsem měl hlavně muže. Jo. Já jsem akorát třeba ještě vypomáhal mládeži. A je tam třeba velký rozdíl, jo, v tom, že s některýma hráčema prostě už můžete jednat jinak. Jo, někteří hráči mají, je tam větší věkový rozdíl, jo, že někdy máte někoho 35, někdo 20, 21, když to u mládežníků je to rok, dva stejný. Jo, takže ty hráči jsou i jinak nastaveni a proto třeba po někom můžu chtít to samý, když jsou ve stejném a v obráceně, když je někdo starší, tak nemůžu chtít po něm, aby běhal třeba jak blázen. V obráceném gardu, když je tam někdo zkušenější a má tam vedle sebe mladýho kluka, tak je zase normální, že ten mladý třeba zase kazí hodně jednoduchých balonů. Nebo to je prostě jako normální. Teď jde spíš o to se zaměřit nebo těm klukům vysvětlit, co vysloveně po nich přesně budu chtít a zkoušet to prostě na tréninkách. Když to nebudeme dělat na tréninkách, tak to nepůjde ani v zápasech. Takže je to o práci,
ale samozřejmě je to rozdíl, jak to vysvětlujete těmhle a jak to vysvětlujete. Přece jenom i v tom dorosteneckém fotbalu je trošku jiný styl fotbalu. V úvozovkách může to být hurá fotbal, jo, když to tady už musíte hrát i pod taktikou nějakou. Když některým hráčům tedy něco, jak vy říkáte, vysvětlujete, děláte to v kolektivu, nebo si ho třeba vezmete stranou, záleží na tom, jestli ho tedy chválíte, nebo za něco mu vyčítáte? Jak to děláte vy? No, tak třeba když jde po zápase, tak zítra si třeba ty kluky obejdu a řeknu jim, co se mi líbilo, jo, třeba po jednotlivcích, jo, když vlastně já jsem tady novej a dělají nějaké chyby, které prostě se jim musí vysvětlit po sobě. Kdybych to řekl v globálu pro všechny, tak oni ještě nebudou vědět, co mám na mysli. Jo, až tady třeba budu půl rok, rok, už stačí to říct třeba před třema, v uvozovka, jo, a nebudu třeba samozřejmě někoho tepat, že někdo něco zkazil, nebo to spíš někdo musí udělat nějakou nedisciplinovanost, aby dostal jako třeba sodu před kabinou, jo? Ale většinou dávat kritiku před kabinou je zbytečný, protože trenér dělá hráče a hráči trenéra, takže nebudu si tam někoho zbytečně na něho řvat, který pak bude nervózní a pak vlastně nenahraje balon. Jo? Takže spíš třeba během zápasu, když někdo udělá něco, tak samozřejmě dostane seřva, nebudu mu tam plácat po zádech, když je to špatný, ale druhý den už zase si to vysvětlíme v klidu a proč to bylo, jaké tam byla chyba, jestli v nastavení, nebo jestli má zastavit. To jsou prostě zkušenosti i toho hráče, jo? Jestli má 20 let, 30 let, takže na každého se v tomhle právě vysvětlování je úplně jiný. V našem klubu jste, řekněme, zatím několik dní, možná pár týdnů, týden, ano. Jak jste se už zatím zžil s tím naším klubem, s těmi chlapy, muži, se kterými ten klub vytváříte? Tak jako samozřejmě poznáváme se, hledáme společnou cestu, jak to bude vlastně nastavený do budoucna, zjistom je nejenom to se týče prvního měsíce, druhého měsíce, jo. Udělal jsem si tady vlastně v úvozovkách takový poznávací kolečko skoro ze všema, ať už s trenérama dorostu, ať už s kustodem, ať už s managementem, ať už s tým, jo, aby jsme zhruba věděli, kdo co má na starosti a sami si vyšli vstříc, jo. To samé jsme probírali hodně i s trenérama mládeže, jak to budeme mít třeba s dorostem. Dneska jsem je nebral, protože mají zítra zápas s Tasovicema, který hrál v divizi, takže na to se půjdu podívat a uvidím, jo, jak oni budou hrát a dorost potřebu se taky zachránit, takže aby jsme to prostě zvládli na všechny strany, nejenom pro Ačko, ale protože mládež je taky budoucnost, jo. A kluci vypadali celkem šikovně, samozřejmě potřebují taky zapracovat na něčem, jo, takže my spíš hledáme tu společnou cestu, jak to budeme dělat třeba od ledna, od února nebo od těch dnů, jo. Teďka je to těžký přesně říct, jo, co a jak, protože poznáváme, že já bych chtěl něco jinak, ten bych chtěl něco jinak, jestli to vůbec bude možný, ať už to jsou financema, ať už je to nějakým tím materiálním zabezpečením, jo, takže spíš budeme hledat tu cestu, tu nejlepší potom, no. Říkal jste, že klub dělají fanoušci, navzdory tomu, že fanoušci ještě nemohou na zápasy ani na ty přípravné, tak za plotem dneska, jestli se nepletu dva, jestli jsem dobře viděl, byli i povzbuzovali, tak jaký vzkaz byste měl třeba pro fanoušky, protože nevím, co jste se dozvěděl o znojemských fanoušcích. Znojemský fanoušek je určitě náročný a zvlášť po těch týdnech a měsících, kdy se A týmu, který přece je vlajkovou lodí klubu, nedařilo, tak nebojíte se třeba nějaké kritiky, když se třeba ze začátku jara by případně nedařilo? Co byste jim vzkázal? Tak jestli budou kritizovat oprávněně, tak tomu nic nemůže. Jako fanoušci jsou nároční všude. Neznám nenáročného fanouš. Vyhrajeme 3-0, stejně bude někdo, že jsme měli vyhrát 5-0. Nebo že to byla náhoda. Jo, a tady ty. Takže tohle v uvozovkách neřeším. Jo. A jestli fanoušci budou mít nějakou kritiku, to prostě k tomu fotbalu patří. Já nepotřebuji, aby nás pláceli jenom po zádech, nebo to, když se vyhrává, tak je to samozřejmě jednodušší, jo, příjemnější takový, no, ale prostě to k tomu patří. Jo, že si přijdou zakřičet, nebo to s tím jako nic neuděláte, s tím jako. Já si vůbec nějak hlavu netrápím, že bude něco. Když se bude hrát špatně, tak to se nebudou řvát bravo. No, to je normálně. Takže jako vzkazoval jim, že se budeme snažit prostě dát do toho maximum od nasazení a budeme se snažit předvádět pohlednou hru, aby jí chodilo čím víc a víc. Jo? Takže proto říkám, než hrát 1-0, tak třeba 3-2 nebo tohle. Jo, neříkám, že to je nejlepší, ale prostě fanoušek chce chodit na góly hlavně.